Na Tachovském náměstí se první den nového roku 2016 rozdávaly novoroční klobásy. Postarala se o to parta štamgastů jedné z místních restaurací. Podstatou akce bylo pobavit a zároveň pomoci. No, je to hlavně o tom, že jsme chtěli tady v Tachově udělat ten něco na nový rok, aby na tom náměstí tady vlastně se nic neděje, tak jsme chtěli to trošku oživit, tohle tachovské náměstí, a samozřejmě tím i pozvat tachovskou veřejnost, aby přispěla trošku těm dětem z mateřských škol, protože jsme se rozhodli, že to budeme dělat pro mateřské školy. Akce jako taková měla svoji premiéru přesně před rokem. Myšlenka uspořádat ji vznikla prostě a jednoduše u piva. Seděli jsme v restauraci Klub na novém sídlišti a nějak jsme dali hlavy dohromady a takhle to vzniklo, prostě nápad nás, štangastů ze Spory. V loni nadšenci připravili gulášovou polévku, rozdalo se jí tehdy na 150 porcí. Letos padla volba na už zmíněné klobásy, pořadatelé jich měli v zásobě celých 100 kilogramů. Lidé za ně mohli přispět libovolnou částkou, její výše byla skutečně jen na jejich uvážení. Ten výtěžek samozřejmě dáme na ty děti, ale je pravdou zase to, že když bychom dali ty peníze rovnou, takže by to bylo asi pro nás snazší, ale těch peněz by bylo možná i víc, ale chtěli jsme, aby i ten Tachov, ta veřejnost se na tom trošku podílela. Za gulášovku se v loni vybralo téměř 5000 korun. Peníze byly předány mateřince ve Štadrocké ulici. Letošní výtěžek dostane školka Pošumavská. Kasička se už krátce po zahájení plnila víc než slibně. Věříme, že tu cifru překonáme a že těch peněz bude trošku víc. No. Přesnou částku se dozví až samotná školka. Nadšenci ji totiž předají přímo zapečetěnou kasičku. Už nyní je ale jisté, že v akci chtějí rozhodně pokračovat i nadále. Určitě. No, děláme to pro lidi. Na náměstí se ale 1. ledna nerozdávaly jen klobásy. Do akce se totiž zapojil svým novoročním zpíváním také tachovský dětský sbor. Loni to bylo prvně, vlastně my jsme si to ani nevymysleli, to si vymysleli pánové, kteří tamhle za mnou mají stánek. Oni nás požádali, jestli bychom se k ním nepřipojili zpíváním. No a tak to vlastně vzniklo, čili žádná tradice tu ještě není, protože to teprve po druhé. No, já jsem překvapený, co lidí přišlo. To bylo ještě, myslím, jednou tolik, co loni. Všeobecně se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. Pro Brabenčata to prý bude platit beze zbytku. No, tak snad jo. Nás čekají teď. Zkusíme natočit 4. CDčko v únoru, protože to je taková okurková sezona, leden, únor pro nás. No a pak jarní konce z Plzeňáky a tak to bude furt. Ani koncertem však novoroční dění ve městě nekončilo. Na podvečer byl totiž ještě připraven slavnostní ohňostroj. Ohňostroj jsme odkládali dvakrát. Jednou se odkládal kvůli velkému suchu, kdy to zakazovala vyhláška Plzeňského kraje. Po druhé se měl uskutečnit při rozsvícení vánočního stromu, bohužel to nás zase stihl velký vítr. A tak jsme se modlili, jestli teda 1. na nový rok, jestli to vyjde. Vypadá to zatím, že žádné hromy, blesky nepřicházejí, ani žádný vichr, všechno je připraveno, je vykolíkováno, akorát jsme malinko posunuli čas kvůli mě, vlastně, aby bylo zaručeno, že skutečně všichni uvidí, tak to se moc omlouváme těm, kteří to nevěděli, ale doufáme, že teda odpalovat se bude, tak se těšíme.